Čaute pánové, vítejte u mě na kanále. Tentokrát jsem si pro vás připravil další Tech 3. Tentokrát to budou francouzské křižníky. Takže jako první klasicky začínám na páté úrovni. A takže se pojďme podívat na Emeralda. Jak ho zahrát, jak ho vylepšit, pojďme se celkově podívat. Začneme klasicky u křižníku, začínáme pancířem. Pancířem. Podívejte se na ty čísla 13, 10, 13, nástavba 10, jo. Tady máte 38, tady je to celkem v pohodě. Pancéřový pás, pokud vás tady budou trefovat, ale většina všechno jde vše sem. Tudíž je potřeba Brity brát jako jedny z nejpapírovějších lodí v celé hře, jo. Pokud ukážete buček, je to jasná citadela, okamžitě jdete dolů. Je to za full. Ukážu vám ještě takto, jak je velká citadela, jo. Ta citadela je přes 3 čtvrtě lodě a zasahuje strašně vysoko nad vodu, jo. Že je lehko trefitelná, pouze 76 mm boční pancíř, což je absolutní minimum. A opravdu všechno jde skrz. Takže to by bylo k pancíři a pojďme se podívat na moduly. Takže samozřejmě mám tady Emeralda v topu. Takže máme tady britský křižník, který má smoke. Je to jedna z řad křižníků, kteří mají jediný smoke, což je celkem super věc. Tak pojďte se podívat. Máme tady havarní tým, máme tady HP, perk, oprava leteckou četu jedničku dvojku, což je taky neobvyklé pro křižníky takto nízkých týrů. Takže celkem hodně dokážete vyléčit. Ovšem pokud samozřejmě na vás nestřílí APčka, které jdou samozřejmě všechno skrz do citadely, které vy tak nevyhýlujete. Máme tady slot na hydro, a máme tady buď smoke, pozorovací letadlo, nebo stíhačku. Samozřejmě všem doporučuji smoke vozit. Ohledně vylepšení máme tady úprava hlavní výzbroj jedničku. Na dvojce mám úprava systému řízení opravy jednička. A na trojce mám přesnost zahodacích systémů jednička. Tak pojďme se podívat na parametry. Odolnost. Máme 27 000 bodů výdrže, což není úplně mnoho. Samozřejmě jste pětka, dokážete nahýlovat. Takže máte takových 40 000 celkově, což je celkem v pohodě. Ohledně dělostřelectva. Máte teda věže po jednom, máte 7 věží po jednom děle, jsou to 152. Jinak je to taková trochu speciálka, Britové nemají hejčkovou munici, máte pouze APčka, což občas stěžuje míření a udělení damage na bitevkách. Je to celkem problém, vole, občas. Takže dostřel mám 13,6 km, rychlost granátu je super, tam je to 930 m za sekundu, APčko mám 3000, což je taky super. Doba nabíjení je 7,5 sekundy. Torpéda, další dobrá věc na téhle lodi, máte na každé straně dvě sádky po 4, celkově 8 torpéd, dosah je 7 km, maximální poškození je 15700 a doba nabíjení je vlastně 106 sekund. Je úplně v pohodě torpéda a rychlost je ještě 59 uzlů. Protiletadlová obrana, cokní. Hodně podprůměrná. Můžete být teoreticky rádi, že tam nějakou máte. Samozřejmě pro vás hraje to, že máte smouky, hraje velkou výhodu, že se můžete případně odspotit. Obratnost tady je to super. 34,5 uzle. Polmě otáčení je 670 metrů. Kormidlo je krapet pomalejší 7,8 sekundy. Ohledně maskování, takže spod máte 8,9 km. Dosah odhalení ze vzduchu je 4,9. A možnost odhalení po výstřelu z hlavních děl v kouřové clony je 4,6 km, to je taky velice dobré si pamatovat. Tak tohle bylo lodí samostatné, no a pojďme se podívat na nějaký replay. Tak čaute kapitáni, mám tady pro vás připravený krásný replay na pětkového Emeralda. Je to velice povedená bitva, tak pojďme si společně ukázat vlastně nějaký jeho gameplay, jak se dá zahrát, jak nehrát. Tak pojďte, společně se mnou. Klasicky narodili jsme se na pravé straně, tudíž pravá strana vlastně bude moje operační místo. To je to naprostá blbost, kdybych tady, když se narodím, přejížděl na druhou stranu mapy. Vy budete 10 minut naprosto k ničemu, proto musíte. Opravdu snažím se to dbát v každém videu.
Tam, kde se narodíte, tu stranu si zvolte. Pokud jste uprostřed, jasně vyberte si. Ale pokud jste na jakékoliv straně, zůstaňte tam a podporujte svoji stranu. Tak já si tady žádám o podporu, protože vidíte, že tady jedu sám. Kuma mi tady se snaží pomoct, Koenig. Wyomingu se moc nechce. Mám krapet výhodu, že letadlovka je na druhé straně, plus je jediné DDčko ve hře, což tak je v pohodě, jelikož proto můj spot 8,9 je vlastně jeden z nejlepších teď v této hře, tak musím to náležitě využít. Tam vidíme letadílko Koeniga, tudíž vím, že tady někde pojede. Musím být velice obezřetný na to, abych nedostal žádné boční salvy, protože pak to velice bolí. Většina z vás, co má britské křižníky, tak víte, jaké to jsou papírky. Takže Koenig nám tady pušuje na nás. Tak a teď se nám tady objevila furutaka. Takže velký problém, okamžitě dávám smoke. Hned vlastně uhlovat se, aby mě netrefil, protože tyho 203 velice bolí. Vidíme, že on má základní trup, takže mám velké štěstí, že nemá ty 203 v těch v třech věžích, protože ty strašně bolí. Tak budu muset já ho tady. Je třeba pohlídat si samozřejmě vzdálenost 4,6 km, co máte spod ze smouku. Do té doby jste naprosto v pohodě. Vidíte, že co salva to 3000 jako v pohodě, jelikož tam nepadají citadely. Teď jsem utopil všechny granáty, no a teď nám ukazuje bůček. Takže hned to tam půjde. A vidíte, že hned 6000. Tak, vlastně loď je dole, máme tady první krev. No a teď tady na nás pušuje Jan Wei. Že okamžitě na něho posílám torpéda, samozřejmě posílám to po jednom, já to mám radši takhle, než navzájem, než zároveň vlastně poslat 4 a 4, tak to mi to přijde o něco lepší. Vidíte, že používám hydro, což opět je super na téhle lodi. Je to dobré, že v případě potřeby vás ten smouk vlastně odspotí. A jděte, vlastně já nahýluju. Skoro, nevím, 5-6 tisíc nahýluju, což je celkem v pohodě. Vidíte, že torpeda krásně jedou. Světlana mi tam vjede do jednoho torpédka. Tak, má ho tam. Byl to úplně na hraně do střelu toho torpéda, vidíte, že se hned ty další potom zhasly. Takže opravdu hodně v mém štěstí to bylo. Tak, opět zautočíme na světlanu. Tady má světlana krapet výhodu to, že on má ty hejčka. Jo. Hejčka mě budou strašně trhat, pokud on se trefí. Hejčka bolí teda šíleně. Takže se snažím zvětšit vzdálenost. Tak a teď tady společně jdeme na sebe s Emeraldem, že je to loď za loď, HPčka máme přibližně stejně. No a já se teda budu snažit odspotit, takže já si dám smouček, že vím, že Kuma mi ho vlastně spotí, jo, z boku. Ta Monika 811 tímto mi ho spotí.
Takže udělám si krapet výhodu, že on na mě nebude moct, já se budu snažit ho tady co nejvíce sklepat. To je jako, že salvy po 2000 celkem v pohodě. Teď nám tam zapadla citadela. To byla salva za 40 000. Víte, že i on healuje. A teď víme, že tady na nás pušuje Nikolaj. Takže okamžitě ta posila torpéda. Aby prostě v žádném případě nemohl vyjet. A já mizím z tohoto smouku, protože tento smouk už není nadále vhodný. Tak já mizím. Tak já si tady počkám na toho Nikolaje. A teď tady pušuje Světlana s 1000 HPčkama, okamžitě volím salvu na ní. Je potřeba prostě dokončit ty lodě. Mohla by ještě dělat nějaký nepořádek, něco nechtěně zapálit, takže prostě musíme ji dofarmit. Takže Světlana je dole, což je super. Nikolaj se nám povedl taky sundat. Tak já se tady pomalu blížím. Vlastně k těm bitevkám na kraji. Abych dokázal ještě něco málo pofarmit. Tak, teď se nám tady spotl Emerald na 8 km, vidíte, že Nikolas jede proti němu, samozřejmě to nemůže přežít náš Nikolas, jelikož nemá smouk, tak tím náhle umře. Takže snažil poslat torpéda, což mě vlastně pomohlo k tomu, že on mi bude točit bůček. Tak a já ho tady nemůžu zásobit APčkama. Má to tam za 8000. Nikola jsem tímhle zachránil. A my vlastně pokračujeme na Koeniga s Wyomingem. Vidíte, že vítězství je téměř naše. Tady Wyoming, ten samozřejmě půjde dolů. Těch 6000 zápeček není dostatečné, aby přežil dvě bitevky. Ale ještě pěkně naložil tomu Koenigovi, což to bylo super. Tak vidíte, že já se k ní blížím. Je dobré, jestli ještě se pomalu nesmoukovat, protože jsem na krátkém dostřelu, takže já si dojedu ještě kousek, počkám si, až zastavím. Dám si smouček, vím, že oni na mě pušují, což je moje výhoda. A budu moct vlastně střílet na ně. Jenže trošku problém. Krapec jsem si myslel, že Nikolas je bude svítit. On je má za ostrovem, takže to je všechno pase. Tak já budu muset počkat, aby mi ho zkusil vlastně vysvítit. Ten Nikolas. Jinak já tady neudělám vůbec nic. Tak vidíte, že Wyoming se spotl, což je super. A okamžitě můžu otevírat palbu na něj. Tady je krapet ten problém, jak jsem vám říkal, o těch HPčkách. Prostě když k vám takto jede bitevka, je to velký problém. Víte, tři salvy a že jsem vlastně nic neudělal. Soustřel je celkem pěkný, těch 100 metrů tam jde vidět
Tak teď tady pošlu torpéda na Koeniga. Mám jich opravdu hodně, vidím, že on pluje přímku. A nebudu na něho střílet, aby ho zbytečně neznervozňoval. Opravdu nebudu na něho střílet. A budu se tady radši věnovat Wyomingu. Můžete vidět, že za chvilku mi končí smoke, takže já už se budu rozjíždět. Tak a teď náš Koenig mi jede krásně do torpéd. Já už jsem teď spotnutý. Tak máme tam torpédo. Vlastně pomalu už se blížíme ke konci bitvy. Já vám samozřejmě děkuju, že jste se koukali. Doufám, že se vám něco málo pomohlo ohledně britských křižníků. No a dalším videu se podíváme na šestkového Emerald, pardon, šestkový týr. Teď se ani nespomenu na to jméno. Takže takto. Tak čus čus.